Čau. Jsme kousek od Krápčic, za mnou je hora Říp a my jsme tady z jednoho důvodu. Včera jsme s Adélou byli na remakeu filmu Hřbitovu zvířátek od Stephena Kinga. A my jsme minulý rok byli tady na Řípu, tady někde bude odkaz na video. A ze Řípu jsme si všimli hřbitova, který se nachází pod Řípem. A ten hřbitov je hřbitov zvířátek. A na ten se dneska podíváme. Vtipně je, že začalo teď sněžit a to je kolikátýho dubna? 13. 14. dneska je, takže tak no. Jinak funguje to tu od 1.1.2003, takže nějakých 16 let. Je tu celkem hodně zvířátek. A nejsou tu jenom jako psy nebo kočky z okolí a jako morčata tak různě, prostě všechno. Ale i jako z Prahy hodně jsme potkali. Adéla tu celou dobu obdivuje všechny plyšáky, co tu našla. Teda viděla. Adélko, co tu děláš? Tebe tady zakopala, ty jsi vstala. To je jasný, že by to zvířátek. Co se líbí tyto medvídci? No tady se srdíčkem, že jdou na rozkal, že jo, vyperou. Je takhle. No. A ten vypadá čistě, ten možná prát nemusíš. Ale jo, vyperou ti ho. By smrdil od psa. No hlavně, aby nebyl zakletý. No je vlastně ten pes. Hlavně, aby nebyl zakletý, jako. My jsme viděli něco strašilo. Ale já vezmu všechny čtyři. To hezky všechny. K tě vyperu. A bude to. Samozřejmě jako děláme si srandu, já i Adéla, nikdy bychom nic takového od nikud nevzali, ať se jedná o hřbitov nebo někomu před barákem, tohle se prostě nedělá. Bohužel jako vím, že jsou jedinci, který prostě jim není nic svatýho a prostě dokážou ukrást i mrtvýmu něco. Ale prostě tyhle lidi musí přijít na to, že tohle se prostě nedělá. A dělat by se to prostě nemělo. Tak třeba se změněj časem. To chce čas. Ono to není moc možná košer točit tady na hřbitově, ale nám s Adélou se ten nápad líbí. A myslím si, že plno lidí o tom neví a mohla by to být pro ně cesta. Adél? Adélko, kde jsi? Našel jsem to. Pojď sem. Pojď si lehnout. Pojď, pojď. Tam se vejdeš. No to je přímo pro tebe, díra. Ne, já tam nepůjdu. Hele, šup! Je zahrabu, že jo? Už pěně se ruce, ale to mi nevadí, zahrabu tě. To nejdřív tě okradu. Díky, no. Adélka cestovatelka. To je ono jako prší, jo, teď už, a nesněží. Je to takový mokrý trochu tady. A jinak tamhle dozadu až ta parcela jde a tam teda jako zatím nic není. A za těch 16 let jako se naplnilo tohle. Jo, pokud byste se někdo chystal do kina na ten film, tak můžu to doporučit. Po vizuální stránce se budete bát pravděpodobně. Já jsem třeba jako fakt jako dlouho se necítil tak jako špatně u filmu. Fakt jako je to takovej kentus trochu. Ale jestli máte rádi horory a Kurt Kinga, tak tam musíte. Jo, fakt tohle místo je prostě zajímavý, no. Je to zajímavý koncept, nápad. Tu objevili takovouhle sochu, ale nevím, co je zač. Není tu vysvětlení, neznám význam její tady. Dobrá, no, to je pro dnešek všechno. Takový krátké video dneska. Možná se vám ukázalo něco nového, co ani nevíte, že existuje vůbec. A proto teda, pokud se vám video alespoň trochu líbilo, tak můžete dát like. Můžete dát komentář, v popisku najdete případně odkaz na tenhle hřbitov a můžete mě odebírat
A samozřejmě těch videí u mě na kanále už je docela dost, takže třeba si vyberete nějakou zábavu na víkend. Mějte se. Čau.